Takže ahojky, já vás vítám u dalšího videa a dneska je to zase rozbalování balíčku, ale už ne od Mimonky.cz. A dneska je to od LPS Carmen. Yeah! Zase se omlouvám za tu slisovanost, ale prostě neměla jsem nůžky. Ona mi to vlastně Carmen dala, když jsme jeli na výlet, tak předtím. A mamka mi... Sakra! Kamera. A mamka mi to nedovolila vzít na výlet a mně se to ani nevešlo do baťušku. Takže jsem do toho poočku nahlídla, až teď jsem se vrátila z výletu ve 4. A teď se do toho jdu podívat a protože jsem skoro úplně zapomněla, co tam všechno je a ani jsem se to všechno neprohlídla, tak myslím, že budu překvapená a za stolik nevadí, že už jsem to odvírala. Načítání, změna prostředí... Tak ještě se omlouvám, že tady někdo seče a jdeme na to. Tady je strašně taková cute ještěrka. Já nemám ráda ještěrky, ale tahle je teda krásná. A tu jsem měla s sebou na výletě, takže na to jsem nezapomněla. Má takové krásně modré očička, je teda zelená a omlouvám se, že to musím držet ve vzduchu. Ale kdybych to dala na zem, tak to vidíte asi takhle. No nic. Dál tady tahám. Glossy Lip Balm. Berry Cupcake od Essence. Já se musím přiznat, že mám teda Raspberry Sorbet a ten jsem dostala teď v neděli od kamošky k narozkám, ještě s nějakýma věcma. Vám ho ukážu. Tady je ten můj teda a tady je ten, co jsem dostala. Oni teda nejsou nějak extra pigmentovaný, mají krásné třpytky. Tenhle je světlejší, tady úplně nevidíte tu barvu, ale oni oba dva úplně mega nádherně voní. Já mám Glossy Lip Balm Raspberry Sorbet a tohle je Glossy Lip Balm Berry Cupcake, stojí tuším 29 korun. Tohle už jsem u Carmen viděla dál, tu mám takové jakoby přepravky, mně to přijde jak to do útulku ty klece. No takhle to patří a je to vlastně na nějaké zvířátka, na nějakou farmu, nebo tak. Akorát mě udivuje, že se to otvírá teda takhle a ne jakoby tak z boku. Tahám, tahám. Jako další věc je tady tahle gumička. Ona má krásnou metalickou fialovou mašličku na sobě teda. Tak taky děkuji moc. Dál tu jsou takovéhle krásné korále, ty jsem u Carmen taky už viděla a one jsou vlastně tady s největším korálkem a pomalu se to, ne tohle je největší korálek a pomalu se to tak zužuje. Ty jsou krásné, takových typů korálků. Takových korálků toho typu je spousta a jsou krásný. Dál tu mám teda lak na nechty od Gabrielle Solvit with Hardener. To vůbec nevím, co to je. A ten jsem už u Carmen taky viděla a není teda tak krásně pigmentovaný, ale je to taková třpitivá růžová. Tady ani nejdou moc vidět ty třpitky na té kameře. Každopádně je teda krásná, taky za ní moc děkuju. Jo, tohle nic, to je pozvánka na oslavu, jsem si tam dala. A dále je tu takový od Polly Pocket, krásný hrad. Oni mají takovou edici doplňků, ta je hezká, že tam mají třeba zvíře plus nějaká věc a něco to vytvoří. Tohle byl teda krab a pískový hrad, takže taky moc děkuju, krásné. Tak co je tohle, to vážně netuším, to vypadá jako ten zajíc. Já teď nevím, z čeho, jestli s krtečkama, má takovou mrkvičku, to bude jako doplněk, tak děkuju. A tady mám vlastně dva takové pečopáky, jedno je takový modrý ptáček, docela tam prd vidíte v té kameře, i když je ještě světlo, a druhé je taková oranžová opička s růžovou mašličkou, děkuju moc. A tady je kočka, tu jsem teda Carmen vyměňovala, tak jdu dala zpátky. Dále tu teda takovýhle páv, toho jsem taky vyměnila, Carmen. Dále tu tohle, to jsem ji taky vyměnila. Ale tohle jsem ji už nevyměnila, ten je krásný, takový fialový bobr. Já mám vlastně takového červeno-hnědého a to je teda kluk, takže se k sobě budou hodně hodit. Taky děkuju. Dále tu takový balónek od Polly Pocket a to vlastně funguje, hned vám ukážu jak. A má tady takhle dort se svíčkama na rozkaví. To je hezká, já už mám tři takovéhle kočičky vlastně a
je to strašně hezká forma, nebo řada kočiček, nevím, ale jsou každopádně ze stejné formy, akorát jinak nabarvené, takže taky moc děkuju. Tady pak jsou nějací malý pečepové, tohle takový křečík jakoby a co je tohle, to teda vážně netuším. A jo, to je asi obleček na té kočce, tak děkuju. A tady mám takový jakoby šanon, ne, to je knížečka taková pro pečapy. Já vím, že tam dole ještě něco je. Počkejte, já to tady tak vyndám a pak vám to ukážu. Tak, pak to je takový surf pro pečapy. A do. A točím z okna, mně se odvál ten papír. Tož. Ne, budeme ho takhle sledovat. Dál tady je takový fialový medvídek, taky hezký, děkuju. A poslední je takováhle jakoby včelička. Takže teď vám asi ukážu, co v tom je. A nebyl tam teda vůbec žádný dopis. Ta obálka, co jsem vytahovala, byla pozvánka na oslavu narozenin. A no, to jsem si tam jen tak strčila. Tento balíček obsahoval 9 velkých LPS, 2 malé LPS, 7 doplňků a 4 takové věci pro mě. Za celý obsah balíčku děkuju, jenom nevím, co mám říct, protože tam není ten dopis, co bych tady četla. Určitě taky nějaký čekej dopis, teda balíček, nejenom dopis samozřejmě. Za tohle moc děkuju a abych tak řekla, tak se mi nejvíc líbí asi tenhle bobřík. Ještěrka, lak na nechty, pískový hrad a lesk na rty. To je takových 5 nejhezčích věcí z toho balíčku, ale jinak moc děkuju i za ty ostatní věci. Je to krásný, určitě teda čekej balíček a jenom si přiblížíme na ten papír. Měl by ten papír být těžší nebo ten vítr menší. Tak jo, tak zatím ahoj!